No to bude vypadat. Co to mám dát, vole? No nijak. Jak to, vole? Máš to tak... Bez zádu, ale. Bez zádu, Přijede krátké číslo 2, kolejní řada. Vlak dále pokračuje ve směru Velké Zboží. Natočíš mi ty kumbo od toho. Vacek zdravíme do Poděbrad. Vacek má tu velký klacek. Aha. Kam chceš? Karikatura do toho, do toho nezamíš nic, jo. To je nějaké menší, ne? A to má zase nějaký zápal talentu. To mluví. Všichni to si doponek na záti. To pustej natáhni a teď dopít. Natáhni, jako kdyby se nadechl. Ježiš. Dívej, počkej to. No, vem si to. Dívej. Čemu to máš? Máš páne, dívej. Páne, tady dopustej. Počkej, ale co bude dívat. Dívej. To je jednoduchý. To je borec, tyjo. Je to šťábe, tyjo. A tak si skrábe, no. Buď rád, že máš... Tak to zabij pivem. Kup si slimky, vole, pro ženský. Ty právě nesmíš ukašlat. To vypácajeme na půl píči. Tak to vypojď na, než to není čurák, ty vole. To je nebude kreten. Dělej, tak ještě jednu už to má. Ty mě natáčíš, ty píči. Štěpáne, vole. Štěpáne, tohle budeš fasovat, vole. Dej to někomu, ty vole. Dej to nafasujeme, vole. Kolikátka teď? Tak to rozhodl. Nebo nějakého letectva, ne? No fakt, No, vypadá to dobře, vypadá to dobře. Možná pro tebe si ne? Ale nazdar. Nazdar. Hej. Čau. Čau. Prdele, vole. A to nedošáhnu. No, dobrý, je to dobrý. Tak by došlo. Hey man! Hej, do píči, ty vole. Moment. Nebo oni to odkoukali ode mě. Nazdar vodáci. Ahoj! A ten zadu se udělá. Protože tam vpředu se neudělá, ten zadu se udělá. Jdi, ty. Ukáže drýček. Jure mě. Co to má? To pente, ty vole. Za kolik? 19 korun, 20 korun s miskou. Takže za 20. O, za 20 s miskou. No tohle, mě bude to. Já tohle A když mi to vrátí, tak si vrátí korunu. To budeš jako žrát tou vidličkou na kafe, jo? Nebo to, no. Co tu dodáš ty? Ryba. Já mám bramborový patky. A já bramborák, od maminky. Já už ne? No jo. Nádhera. Ečko není. Ečko! Eva hodila Ečko, vole. To má průměr 3 cm, Tohle smysl, ne, Ečko. aby si nestupil nůl. Tady Ečko, tohle. Tak tecej, tesaři. Tady Ečko. Nefilmuj to, jdi s tím do prdele. Jdi do vole Jdi do vole prdele. A jsi na YouTube. A máš to.
Marťan řekl sprostý slovo. Já jsem ukazoval záda, ne? Chceme kytáru. Počkej, je tady srdcánko. To děláš ty, dělá bych Ečko, prasklo. No tak kočko, neboj se toho. No tak, vůbec se nestyď. Hlavně, že má na závěr. Vůbec se nestyď. Nemáš, tak piču. A šalujou škarty, teď já netou. A toutou to nemá kamín. Koníček pál. Skoro to hraješ. A parta hůz trávy. Parta hůz trávy. Tečeren. Nebo že by dostal na prdel. To jo, byl dáš vždycky. Máš taky jiný půlky z toho, že by se mu tady ukázal prdel. To je vždycky taky těkavý pohyb. A vy říct báže. Počkej jo, to bude nesmíle. Tak, jenom žebeze. Hej, hej, hej. To už dostane ten nápad, že má se něco a že byl kukakedle, tak to bylo postavenle. Ano, no není moc, ale už. Tak bude veselo. Globálně taková. Jsem gay. Jsem teplej. Teplej půhaz, teplej rak. Jeden dál. Teplý jsou moje lidi. Hej, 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 hej. Jsme jednou závně. Jdeme jako gejovský ty gej. Dáme, vyčeráme, ty teplouši, vole. Zpívák holka tamhle ten kus, vole. Hej, hej, hej! Na krole, ale opravdu máte ten tvár, chodil na housle, že jo? Máte chodil na housle, vole! Ale opravdu. Chlapi v těch igelitech, nesmějte se. Nemusíš do prdele. Dej vole, na tištinu, vole. Máte vedle tebe nestane. Ty vole, ty jsi druhá Vanessa May, vole. Hovno. Ale to bylo jeden. Tak pojďme, jeden budeme si. Jeden. Tak pojď Marianen, budeme žít. A začu ty doheny. Ty teplouši nebrní, vole. No to je frák. Jak nezamrzlo. Když pak je teplouši. Ještě říkám, ukaž ty prsty, vole. Já neumím hrát na kytaru. Jak je teplouši, vole. Neumím hrát na kytaru. Tak oni nám hrát na kytaru Monty, vole. A poslouchám si. Jakou šur? Ale poslouchám se, tak žádná když pojíme. Když tu podívá, tě samotné zase, tě zase na Petru, jo, tady dobře se tam trém, vole. Máte tak. S malým papouškem, pojď, dáme. Dělej, dáme ještě okoč. Na okoč. Okoč, to je.
mám. Ty jsi proučil, jo, to je proučil. Počkej, poslouchej chvilku, to je prdel. Na kameříka! No a potom amen! Nevím, kdy ale já si mám pivo a ručím. Lácký ráno, takem se snáší, za chvíli půjdem toulat se dál a vodou z říčky lehně se zháší, tak zase půjdem toulat se dál. Lácký ráno, takem se snáší, za chvíli půjdem. Jsem ti lízal pekár a teď zas najednou ten tvůj bobr přede mnou. Buchta zavoní, pravej český mekáč, ta vůně hovězí, zas nade mnou zvítězí, seru na čouz, srdcáš moja. Mělo být obr přede mnou, ale já chtěl odejít. A jednu startku do sebe potáhnu, což to druhé popíči si vole. Jo, bude. Zrovna otevřený baťo. A pak mám všechno fajně na háku, což to tu happy. Jo kurde happy. Po robotě rychle napazali, baník to kurva zase rozbalí, to budem happy. Jo kurde happy. Ostrava, to je fajné město pro všetky. Fajné město pro všetky. Tam tu všetci happy. Ostrava, to je fajné město pro všetky. Fajné město pro všetky. Tam tu všetci happy. Proč je tak ostrava, že nějaký hůl přerval do další věci? Jako v těle byl, jo. A mě nejde, jo. Hele, pošmen tam nevíc. Tady tam, ty vole, to je maneky, hele. Já mělové. Ale nalej to. Pošmenovi. To je brzo ještě. To je brzo. Do toho to mám nalej. No. Já nepiju. No nepiju, prejdu. Ne panáky, já jde o to, že to je do strany, ale panáky by si vzal, ale... Tak do toho, jo. To než to, vole. Hele, ale večer nebude hoši, večer bude zelená. No, proč to ne? Nechci. Jdeme neser. Já jdu jiný. Tebe dáme žarhátku tam. Jste Maxurkovi. To bude dětku. Jednoho ne, jednoho. No, to je... Tak počkejte, tak rozumnej člověk. Tady je nalitej. Tady je jeden, vole. Tady je jeden. Tyba, já nejsem žádnej kořohavý, tak můžu pahávat. Ježiš, ti páde, já zdravím! Tam rozpravit, ti páde, já nevím. No, ty pamatuju, tak jsme akorát ty bude popolu. Já mám tady, ne? Debile, vem si to, nech to si prdel. Tak jednou se dá. To zkusíme. Ticho, to natáčí vždycky. Protože nechceš nějakou hovatit pásu žádnou mluvu. Může tady. Hned si padly do oka při prvním setkání. Oběma strčelo koší pusté, protože až holá, tak je dobrý. Takhle to je jenom holá prdel. Bylo tomu na chodníku v jedné ulici. Hned na ně vytacil svou vážnici. Alečka, a holá prdel. Protože když se někde holá prdel, to mám tak budu brázit. Hovno, jak na dnou cejchu, vole.
Ne, jak na plutou cejchu, vole. Na plutou cejchu, jako takhle prostě rovná prdel. Blbec. Ty ne, to. Zpívat a tancovat, prošel jsem keci, na slušek tisko, všichni se jenom dá, na která ukáže, tvá chytrá postava, au, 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 prošel peškecky, na slušenkysko, všichni se jdou tak má harmoníme, a ranta, máky právo, au, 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 au. Tak, teď uhu. Ne do ruky, dělej, dělej. Počkej, dobrý, dobrý. Jste tak normální mentálové, co jste? Tak to. A nech ho takhle na putu. A ty už si nedoufal, ty už jsi šel zklamaně. Já tam byl hotový táhle u toho stolu. Nevěděl, že dneska bude moře ještě. Tak mladí. Ty vole, to je jak prvníčka, rozumíš, jako stará para, ty vole, už si nezašuká, ty vole, tak to... Máš trému na kameru. No. Vole, teď to rozbalí, Coca-Cola. Tak když tam čárkovat Coca-Coly. Mohl bych to nedestal, ty vole, je to závěšené, víš, nejde to. Ale tak tam Belenka jenom je to jednoduchý, ale prostě. No. A kamení chráme. Bacha na potok? A už jsem si dal tou do píči. To je prdel, no. Vole. Pojďme. Tím do prdele, vole, s poťákem, vole, aby se tady hodí ubučky. Zabijeme pošmena, bude prdel. Vypadají drsně. Oni nepijou, aby slyšeli tu ozvěnu. Drsnou ozvěnu musí slyšet. Metalovou. Jako metalová hudba a moje šavle. Určitě, jestli máte do jediného, začal si dám cigáro. To se natáčí. Co jinýho by dělal? No. Nemá návadu, tak s tím nebaví. Tam ještě si koupit jenom kolu na zejci. Nenatáčej mě. Já tě vůbec nenatáčím, ani jsem se k tebe nedostal. Tady odpočíváme po dlouhé cestě. Hej dětku. Já taky. Další polovina. Vypadáme jak vágusové. Tady jeden vágus. Máme další. Máme Felda, tam ještě Tomí zádu. Tu taky vágusové. Všichni vágusové.